Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Já chci maskáče, značky Versace, pak z těch obyčejných hned mi exem naskáče, to už je Zelenský, je oblečený líp, jo, a na Kanadáš zase k semi zip. Když se podívám do svého šatníku, vidím tři košile a pár chaky svetříků, sice jsem odpárala ruský metály, ale i tak se po mně divně koukali. Já chci maskáče, značky Versace, abych zazářila vedle svého vousáče, a snad ho nebudou obviňovat ze zrady, když mi koupí taky batoh od Prady. Řekla jsem Peťovi, že nic nezvorá, když mi pořídí tepláky od Diora, že nejsou peníze, Morava počká, jsem první dáma a musím být kočka. Já chci maskáče, značky Versace, když mi je nekoupíte, nám se dopláče. Značky Versace, když mi je nekoupíte, dám se do pláče. Pěkné odpoledne, vážení milí posluchači, hlásíme se vám ze studia Kladno a vedle mě jako vždy sedí Martin. Martine, hezké odpoledne, vážení posluchači. Dnešním ne hostem, ale součástí Hovorů pod lampou je Studio Itálie Monika Piloni, která ale v současné době je tady doma v České Kotlině. Moniko, já tě tady vítám po delší době. Jsem ráda, že spolu uděláme pořad a doufám, že hned na začátku, že jsme ti zvedli náladu touhle skvělou písničkou, kterou složila Janička Rybářová. Fakt se jí moc povedla a já bych řekla, že vzhůru manželky na své manžely musíme apelovat, aby vydobili pro své manželky nějaké přídavky, no, nějaké částky. Takže Moniko, vítám tě tady. Tak já vás všechny zdravím, jak ve studiu, tak i naše posluchače, a jsem ráda, že zase po delší době se nám povedlo to zorganizovat spolu, protože, jak ty víš, já mám ty naše společné pořady velice ráda. To jsme na tom obě dvě stejně. Já, protože vždycky na začátku pořadu, ve kterých figuruji, tak našim posluchačům a celé rodině vždycky přiblížím, jaká je situace s naším Vladimírkem, s Vladimírem Kapalem, jak na tom je, protože doba od toho strašného dne, kdy se to stalo, že byl poražen doslova do písmene mrtvicí, tak vlastně už jsou to 3 měsíce. A já vždycky říkám, jak to s ním vypadá, prožili jsme tady kritické chvíle, kdy opravdu jsem měla strašně velký strach o něj, ale Vladimír je bojovník, opravdu úžasný bojovník a překonal tady ty krizové dny, to bylo asi týden nebo 10 dní, kdy bral antibiotika a on se opravdu z toho, jak bych to řekla, vylízal. On opravdu je teď v mnohem lepší kondici. Já mu tam vždycky, když tam jedeme, tak to musím říct, že mu tam vozím posilující polévky, které on miloval. A tak se snažím i po téhle stránce mu nějak prospět. Takže když jsme byli s naší přítelkyní Maruškou v Neratovicích tuto středu, tak myslím, že jsme byli překvapeny, anebo jsme byli potěšeny tím, že Vladimír reagoval zatím vůbec nejvíc, co
za celou tu dobu, kdy se takhle projevoval. Takže jsme měli velkou radost, že hýbá hlavou a že se hrozně moc snaží, že poslouchá, co říkáme, že reaguje na různé hlasy, různé podněty. A tady snad i tak trošku je úsměvné, že když jsme se začali bavit o politice, tak bylo vidět, jak ho to velice zajímá. A to bylo také takové roztomilé, bylo to moc fajn. Takže aspoň malá pozitivní zpráva o stavu, zdravotním stavu Vladimíra Kapala, a já doufám, že až teď za ním pojedu, takže na tom bude ještě lépe. A budu vás určitě o tom informovat. Tak to bylo jenom na začátek pro všechny, kteří na Vladimíra myslíte, kteří mu posíláte svoji energii a vůbec podporu. Já vám velice děkuju a říkám, že to musíme dát a doufám, že to dáme. Tak asi to by bylo k tomu tématu Vladimír. Zatím všechno a určitě vás zase budu informovat, jakmile to hned bude možné. A já se vrátím k Monice. Moniko, ty jsi po delší době vlastně se vrátila do České republiky a bylo to takové, řekla bych, hrozně, jsi měla hodně akcí, protože vlastně ten tvůj odlet následoval těsně po té, co proběhla Pointida. My jsme, to, co je Pointida, ty určitě tady ještě vysvětlíš lidem, kteří to slovo neznají a neznají význam té akce, ale my už jsme o tom mnohokrát mluvili, takže já ti teď dám slovo. Řekni našim posluchačům, co teda ta Pointida, co to je, kdo tam byl od nás z České republiky a co bylo vlastně takový nejdůležitější téma. Ano, tak ta Pointida vlastně to je jedno místo, jedno, já bych řekla, vesnice, dejme tomu kousek od velkého města Bergamo, tedy je to tedy v horách a je to velice reprezentativní místo pro legu jako takovou. Oni tomu říkají Pratone di Pointida, takže vlastně jako na louce Pointida, tam je místo, velká louka, kde teda dle jakoby legendy měla proběhnout bitva, kdy teda jakoby Alberto di Giussano, který ho má vlastně lega vždycky na klopě, takovýho toho svýho hrdinu, porazil Barbarosu a takže tomu se říká Suolo Sacro di Pointida, tedy jakože je to jako svatý kus jakoby země, vyloženě tomu takhle říkáme. No a tam každoročně probíhá sjezd, teďkon samozřejmě každý to má jinak, někdo třeba dělá ty celonárodní sjezdy, teď mluvím teda o těch politických stranách, tak každý si to organizuje po svém, někdo to má v nějakém třeba v divadle nebo v kině, někdo to má v nějakých těch sálech, třeba v hotelích, v konferenčních sálech. No a my se sjíždíme na tuhletu vlastně louku, kde se teda postaví obrovské pódium a najíždí se tam někdy už v pátek, někdo najede teda už v sobotu, vždycky je to ten hlavní program je vždycky určitou neděli, která se teda určí, a tenhlekrát to bylo teda 6.10. Normálně se to většinou dělá tak v polovičce září, ale bylo to zřejmě organizativně udělaný na pozdější dobu, jelikož tam měli přijet velmi významní hosté za zahraničí a k tomu se potom tedy ještě dostanu. Takže většinou se začne najíždět v pátek, tenhlekrát tedy ten týden před tím víkendem bylo velmi špatné počasí, pršelo 3 dny bez přestání, dá se říct, takže takový ti, co znám, že vždycky tam jsou od pátku, tak najeli až v sobotu ráno, kdy teda jsme měli opravdu štěstí, že teda ten víkend opravdu už nepršelo a začalo zase pršet potom až v pondělí.
Jo, takže dá se říct, že ten náš víkend byl takový menší zázrak, co se týče teda toho počasí, takže jsme mohli ty naše aktivity tam teda, jako bylo to perfektní, protože mohlo samozřejmě, nebo přijelo mnohem víc lidí, i když jako musím říct, že znám Pontýdu pod deštěm ještě, v blátě a pod deštěm, takže jako za jakýhokoliv počasí, jednou to bylo v červenci dokonce, vždycky je to tak jako z nějakých těch organizativních důvodů, takže tam jsem si odtamtud přivezla zase úpal, jo. Tam mám fotku se Salvínem, kde jsem teda růžovo bordo, červená v obličeji, šílená, prostě byli jsme oba dva spocený, jo. Ale to nás samozřejmě k tomu, aby jsme my zarytí legisti, jak se nám říká, tam nejeli, to neexistuje, jakože dokud prostě člověk, jako i kdyby kulhal, tak tam prostě jedem. Ano. No, tak tenhlekrát to bylo trošku na blátě tedy, což teda samozřejmě každý ví, že si má vzít sebou teda minimálně holínky nebo nějaký jako pevnější boty. A ty v sobotu to vždycky ta příprava teda probíhá tak, že se tam začínají ty různé stánky vždycky uprostřed, vzadu, jakože když bychom se dívali z pódia, tak úplně vzadu na konci toho trávníku obrovského, tak tam je jakoby do podkovy, jsou stánky a každý stánek reprezentuje jeden kraj. Jo, takže tam je 20 stánků v případě teda našem a tam jsou vždycky různé speciality toho kraje, že jo, a samozřejmě jsou tam potom teda ty exponenti, tam chodí i ty senátoři, že jo, se tam u těch stánků, že jo, a tak nějak dá se tam potkat z toho kraje přímo, kdo k tomu kraji nějakým způsobem má vztah nebo funkci. No a samozřejmě jsou tam potom teda ty, jak my říkáme, militanti, ale jsou to teda ty členové té ligy, který mají tam nějakou funkci třeba i v sekretariátu jako toho krajského a tak dále. Takže jako je to taková jedna velká, je to obrovský sjezd, když si vezmete ta Itálie, jak je dlouhá a má ty ostrovy, takže ty lidi, kteří jedou třeba ze Sicílie, protože to potom najíždí autobusy, ano, to jsou zorganizované autobusy, jenom třeba z mýho kraje, Benátského kraje, z Veneta, bylo zorganizovaných ligou 47 autobusů plných. Jo, jenom z toho jednoho našeho kraje, co vím. Ty čísla z těch dalších samozřejmě nevím z paměti, ale vemte si, že ten, který vyjíždí teda tím autobusem ze Sicílie, tak jede opravdu o den dřív, jo, tam to je dlouhatánská štreka, že jo. No, takže potom ze Sardinie samozřejmě tam teda jako ty lítaj a jako opravdu je to úžasný pro nás se potkat na místě, jelikož my máme vlastně mezi sebou kamarádství po celé Itálii s lidma, který to myslí úplně stejně, takže tam je to zaprvé o tom, že se tam vlastně potkáme naživo, když to tak řeknu, lidi, který se třeba přes rok vidíme nebo bavíme se přes ty sociální sítě nebo přes videotelefonáty a takový, ale prostě to naživo, to je naživo. A ještě ke všemu tam, v té Pontýdě, tak to je vůbec něco. Potom je tam další taková jakoby řada stánků, kde jsou zase reprezentující ty třeba Europarlament, politická škola, potom tam byl dokonce stánek, že jo, generála Vanáčeho s jeho knihou, pak tam byly další knihy třeba o bývalým, že jo, tím sekretáři ligy nebo zakladateli, ten Umberto Bossi, že jo, tak vyšla jeho kniha a je tam dokonce, a už je tam podruhý dokonce i stánek, nebo po třetí dokonce, stánek Lega nel Mondo. Takže
Takže tam si byla vlastně, ty. To je vlastně tvoje parketa. Ano, to je vlastně stánek zahraniční sekce Salviniho ligy, kde teda já, kde navíc já teda mám tu funkci, že jo, jakože koordinátor teda té ligy pro Českou republiku a Slovensko. Musím říct, že tenhlekrát se tam sjelo opravdu hodně lidí, přijeli dokonce se koordinátoři z Kanady, ze Santa Dominga a různě po Evropě, z různých států po Evropě, ale tak nejdál bylo teda tohleto zámoří, takže to bylo úplně úžasný, bylo nás tam opravdu hodně a my míváme vždycky v sobotu předtím, než to teda propukne ten hlavní program, tak míváme potom teda jakože takovou organizační večeři a tak jako je to fajn. Já jsem dokonce tenhlekrát tam byla s kamarádkou, která také žije v České republice a fandí Lize, takže to bylo perfektní, ta sobota, jo, že jsme tam měli možnost být dokonce, dohlíželi jsme na stavbu stánku a jako viděli jsme, jakože tam ten nápis, jako ta cedule, že to tam dali nakřivo, tak jako jsme to ještě jako můžeme říct, upravovali. Jako dělali upravovat, jako, nebo pánovi jsme řekli, aby to udělali jinak. No, takže, ale už to bylo perfektní, hlavně ta mládežnická sekce. Tam cítíte takovou naději na té Pontýdě, protože vlastně, když tam vidíte tolik mládežníků, který tam najedou, který vlastně nejvíc jsou samozřejmě vidět teda Lombardie a Veneto, co do počtu a samozřejmě teda z těch ty vlajky, ale jako i Lazio a všichni ostatní, jako samozřejmě tam mají své zástupce mladých a teď, když je vidíte napochodovat prostě s těma vlajkama, když začíná ten jejich program, protože oni mají vlastní program od 5 hodin vždycky v sobotu už, kam teda samozřejmě přijede vždycky ministr školství, který je velice fajn, bych řekla Valditár, velmi, velmi zajímavý člověk a s těma mladýma to umí a jako velice příjemný teda, no a samozřejmě tam potom najedou ty hlavní teda naši politici, včetně samozřejmě Matea Salviniho, s tím, že teda Moniko, se začíná. Ano. Jenom mě tak napadlo taková hříšná myšlenka, když tady vymenováváš, kdo tam všechno přijal, ministři a tak dále. A teď tam je takových mladých, jo, co takový ministr třeba sportu a že by Salviniho liga vytvořila třeba Salviniho jedenáctku a že by tam probíhalo nějaké utkání. A to si myslím, že to není úplně tak špatný nápad, že by to mohlo, protože Italové jsou fanatičtí nadšenci pro fotbal. Ale co udělat takovouhle jedenáctku a uspořádat nějaké fotbalové utkání? To by mohlo Lize pomoct k tomu, aby tak byla ještě úspěšnější. No, tak je to fajn, když o tom takhle mluvíš, tak samozřejmě, co se týče přímo tohodle toho kongresu dvoudenního, tak tam by na to prostor nebyl, ale pozor, samozřejmě tam je fotbalové utkání v Pontýdě hned v neděli, potom to začíná někdy ve 3 hodiny, potom co vlastně my končíme, že jo, takže a hurá, kousek od nás, prostě tam je, mají tam hřiště, takže tam se fotbal hraje. No vidíš, a co tak den předtím to uspořádat? A co se týče, ono to je těžko jako zařadit do toho programu, protože to je, ta příprava je tak strašně moc náročná. No jistě, že a ano. A ty programy, které tam jsou už v sobotu tak to už všichni vlastně kmitají od rozbřesku. Teď samozřejmě je to jasný, že je to náročný organizačně šíleně, že jo? Ano, ale tak ono by to ani moc dobře nešlo přímo jako v tomto kontextu tam udělat, ale jak říkám, tam ta Pontýda okamžitě jako tam začalo utkání fotbalový v neděli, oni to mají většinou od těch 3 v neděli, takže jasný. Samozřejmě, co se týče, nicméně sportovní akce jsou velice časté, co se týče, jsou organizovaný mezi mladýma v Lize,
to oni se organizují spousta akcí i sami, hodně jsou oblíbený různý aktivity i na, co se týče cyklistiky, tak to vidím jako velice teda oblíbený sport, který mezi mladýma jako je, speciálně tady u nás ve Venetu, když teda můžu říct, ale ta Lombardie a tak dále. Každopádně ty mladí si opravdu organizují spousta věcí, mimo teda nějakých dobročinných činností, jako je čištění třeba přírody a tak dále. Jasně, a různých akcí, kdy teda, já nevím, všechno je ale nakonec spojený i se sebevzděláváním. To je ta nejdůležitější věc, určitě, že tady prostě existují ty různý kurzy, ty politické školy, akademie a tak dále, takže tam to není jenom o tom si prostě hrát, když to řeknu v úvozovkách, ale ty mladí se vzdělávají a my si je vzděláváme k obrazu našemu. Je to výchova, že jo? A vychováváme si naše voliče a to si myslím, že je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou by měla každá teda ta politická strana asi mít. No. Moniko, nicméně, kolik lidí tam bylo celkem? Jestli to tak, nějak evidujete, množství, kolik tam přijelo lidí? Já třeba to množství neumím nikdy odhadnout, jo. Ano. Jako některý lidi se to umějí, ale tak jsem se rozhodila jsem z sítě, tak v jednom rádiu řekli, že 15 tisíc. No, to je úctyhodné. No, tak vem si na to, že tam prostě jsme se brodili v blátě v některých místech, že jo, a tak dále. Já jsem si dělala strandu, to jsem teda jako rozesmála spousta i politiků, jako že jsem jim řekla, že teda nevím, jestli sem patřím, protože my jsme se o tom, Soňo, bavili, že o tom v uvozovkách politikovi z Afriky, jménem Sumahoro. Ano, zmiňovala si, ano. No, který nakonec vlastně má manželku a tchýni v nadomácím vězení, protože vlastně udělali peníze na těch jakoby těch migrantech, že jo, který teda jako zbídačovali a tak dále. A utráceli prachy za kabelky. Ano, za kabelky Louis Vuitton. Ano. A tento Sumahoro jako chtěl ukázat, že on je takovej ten jakože s lidma a tohle, tak jedno to všude ukazovali, hlavně, že jo, jako progresivisté ukazovali, podívejte se tady, jako Sumahoro přišel tamhle se zablácenýma holinkama do parlamentu, jo, který potom, mimo jiné jsme se potom dozvěděli od toho jednoho pána, který mu nasliboval, že jo, taky jako teda nějaký jeho já nevím, prostě z Afriky, že jo, který tady je, tak nakonec on si ani ty holinky nekoupil, on si je vypůjčil jako od jednoho tamhle prostě dělníka, jo. Yes. Takže já jsem vypadala jak Sumahoro prostě tam, ano, jak v těch holinách zablácený, takže to se hodně smáli, říkám, hele, já nevím, jestli sem vůbec patřím, já tady vypadám jak Sumahoro, jako jo, no. No to... Šup s tebou do parlamentu. Neznal naše pytlíky Petra Fialy, které nosil, žil všude na stavbách ještě. No, ano. To navštívil farmu toho Jurečky, bratra Jurečky, a tam tehdy pochodoval v těch holínkách takovej, ale ne. S těma pytlíkama, pozor. Ne, počkej, to byly pytlíky, ano. Ano, to byly pytlíky. Aby si nezašpinil. Ale nebylo to poprvé, pak byly ještě někde v minulosti, někde v nějakých dolech a tam to měl také, aby... Jo, a byli, no, tak to mě připomíná, když byli, že to prodávají i v Benátkách, když tam stoupne voda, tak tam jsou takový pytlíky až nad stehna. Ano, viděla jsem to. No, tam bylo víc takže vody. Takhle. No a zpátky k té Pontije, jo, tak jsem ti řekla, teda jako ta účast byla obrovská, samozřejmě v dobách teda minulých byly doby, kdy samozřejmě tam těch lidí bylo ještě víc, ale to víme, že ta situace se trošku změnila, jo, takže tam byly opravdu v těch, já nevím, před 10 lety, dejme tomu, a ještě víc než před 10 lety, tak na to bylo prostě, že ta Lega měla jako opravdu hodně
hodně víc příznivců. No, byla populární v té době hodně, ano. No, jako ono to je jako, že třeba 3-4 roky je to jako, že víc, pak najednou se něco stane, že jo, nějaký volby, někdo něco, nějaký převrat, něco se pochopí, nepochopí, prostě tak jako ve všech stranách, jako někdy víc, někdy míň, ale jako bych řekla, že tam bylo teda mnohem víc lidí než minulé a to taky jako ono, ten trávník je vždycky pokrytej lidma, jako jo. Tam jde o to, že to někdy ty lidi byli i na těch úpatích toho, té hory, která jako se je poblíž, jo, že tam bylo zajímavý vidět, že nahoře prostě tam dali i vlajky a tohle tamhle. Nicméně ta účast byla krásná, když se podíváme na situaci, která je, řekla bych, že to si stále polepšuje, ta lega, Matteo Salvini je velice pilnej ve své funkci, takže tam jako jeho jako osobní teda konsenzus roste pomalu, ale jistě, protože samozřejmě, když uděláš nějakou konkrétní věc, jakože dáš práci v teritoriu, kde ta práce opravdu není a otevřeš tam prostě ty stavby silnic a železnic, na který tam lidi čekají třeba 20 let, protože se tam mezi tím uplatkařilo, jestli jako jo nebo ne a kdo a komu a tak, takže to jako samozřejmě je konkrétní záležitost a to už je něco jiného, než třeba, jak někdo říká, nějaké politické breptání. Pontida je začíná vždycky velice dojemně, jelikož tam mě teda úplně jakoby mrazí, když o tom mluvím. Tam je taková jakože hudba Dudy a tak dále a tam se vzpomíná, je tam takovej strom jako zasazený a tam se vzpomíná na ty naše jakoby... Mučedníky, viď? De facto. Na ty naše členy, který už mezi náma nejsou. No, ano. Jo, takže tam potom že obrovský tele obrazovky u toho pódia a tam jsou i fotografie jejich a takže je to velice dojemný a musím říct, že jako málo kdo se udrží. Takže to je takový, jakože to začíná. Já jsem to řekla, takovou, Moniko, taky z toho důvodu. Tím respektem, ano. Jsem zmiňovala jako tu mučednickou smrt, protože i tam došlo k takovým podivným haváriím jednoho vlastně představitele Légy. Ano, Bonanno. Ano, ano. To byl velice schopný člověk, který měl podivnou nehodu, autonehodu. Takže on, víš co, některé věci prostě ta strana toho zla řeší i tímhle způsobem. Bohužel. Je to tak. Takže jenom tak na doplnění jsem chtěla říct. Ano, takže jste tam vzpomínali samozřejmě na zasloužené členy. Ano. Ano. A ta hudba, to je vlastně my taky jsme ji hráli svého času. Je to velice dojemné a prostě ukazuje to i na to, jakože kdo jsme, jo, že se tam nevytratila ta lidskost a porozumění, pocítění prostě i s těma lidma, který samozřejmě potom z těch rodin tam přijdou. To je hezký, je to opravdu něco, je to silné, opravdu je to velice silné. No a potom se začnou se představovat různě, že jo, přijdou tam třeba všichni starostové, pak tam přijdou vlastně hejtmani, jako co má lega, no a pak tam začnou z každého toho kraje, že jo, vlastně každý ten hejtman má teda jako nějaký ten proslov a pak tam začínají chodit teda politici, senátoři, pak tam je europarlament, že jo, a pak tam přichází ty hosté a Matteo Salvini samozřejmě mluví až nakonec. Když seš u těch hostů, že... také tam byli zástupci z České republiky. V současné době je Lega ve frakci jiné, než byla ID před volbami. Je to frakce Patrioti. A je tam vlastně zastoupené z české strany ANO a také, myslím, motoristé, že?
No, motoristé šli dohromady, že jo, s přísahou, že jo, Ano, takže ano. vlastně tam jsou všichni tyhle ty tři za Českou republiku, tam je, ano, tam jsem dostala teda školení, to se musím ještě smát, že nesmím říkat ano, jako od Italů, jo, že musím říkat ANO. Ano, jo, ano. Jak je to možné? Povídej, to je docela zajímavá perlička. No, protože tak, jak se to píše, tak, jak se to píše, tak v italštině se to řekne ano, jako a to znamená, jakože anální, ano. Jako to jako díra do zadku, řekneme ano. To tak. takže ANO v Itálii, prosím. Aby to nebylo, nevyznělo pejorativně. No, aby to nemělo úplně jiný význam. No a potom samozřejmě teda, jak jsme řekli, motoristé sobě a přísaha, ty šli vlastně spolu, že jo, takže tam jsou všichni. No, já bych možná mohla říct teda, jako kdo tam v tom je, je ta, vlastně ty patrioti, teda, tu založil vlastně Orbán a přizval tam teda Babiše, že jo, s tím, že všichni ostatní tam přestupovali. Myslím, to že znamená... myslím, že i svobodní z Rakouska, že ti byli také při tom zrodu. Ty byli taky tam, ano, samozřejmě. Ano. Jo, tak ty byli tři. Další, že jo, hned. No a takže tam máme ty svobodní, ti mají 6 europoslanců, Fiadr, že jo, Vlaams Belang, ty mají 3, z Dánska, tam mají Dansk Folkpartei, ty mají 1, z Francie Rassemblement National, těch mají 30 europoslanců, z Řecka Pony Logix, ty mají 1, z Itálie je tam Lega, my máme 8 europoslanců, Letonia 1, potom Holandsko, těch je 6, že jo, to je vlastně, tam je strana Gerta Wilderse, z Portugalska je tam Čega s 2 europoslanci, Českou republiku jsme si řekli, ze Španělska je tam Vox, těch mají 6, z Maďarska je to teda Fidesz, že jo, ty mají 10, a je tam ještě jeden, KDNP taky, navíc z toho, z Maďarska ty mají 1 europoslance, to moc lidí neví, že tam je, není jenom Fidesz, a z Polska Ruch Narodový, ty mají 2 europoslance, takže toto by mělo být zatím teda se skupení patrioti. No, je to samozřejmě nové takové uskupení, které hrálo hodně jakoby na počet zastupujících. Ano, ano. Je to nejsilnější opoziční vlastně frakce v europarlamentu. Šlo o to teda vytvořit vlastně, tak jak to už je dávno na italské scéně, politické scéně, že jsou tady de facto dvě skupiny, jedna teda proti druhý, a tady to vlastně tady u nás jako z naší strany teda šlo o to vytvořit vlastně skupinu proti Uršule. Takhle to můžu říct úplně jasně. Ano, ano. Bohužel teda naši jakoby spojenci v uvozovkách, co se týče teda italské vlády, mluvím teď o Forza Italia, ano, a Tajánim, tak ty jsou teda na té druhé straně, ty jsou teda za tu Uršulu. A čím dál tím víc teda jejich konání k tomu ukazuje. Ale já se vrátím teda ještě na tu Pontidu, o tom to si můžeme povědět potom. Když jsi se s mě ptala teda, kdo tam byl za Českou republiku, tak byl tam teda Petr Macinka a Ondřej Knotek, ano, ti to dva tam byli
osobně, potom teda honem rychle museli opustit Pontidu, protože co jsem se dozvěděla od mýho jakoby bývalýho šéfa, tak europoslance Borky, tak prý tedy měli jakože brzký odlet, tak museli letět na letiště, proto v tom finálním takovým tom, kdy se teda všichni fotili a mávali, tak tam teda nebyli, ale oni měli jako první vlastně ty svoje projevy. Musím říct, že všichni měli ty projevy samozřejmě pěkné. Byly to pěkné projevy udělané na tu Pontidu, tak jak se to tam samozřejmě hodilo, takže všechny ty projevy všech hostů i vlastně těch z Legy, že jo, tak všechny byly velice byly dobře, pěkné projevy. Škoda, že to dopadlo tak všechno, jak to dopadlo, a že Tomio Okamura, SPD, oni teda tam byli v té koalici, škoda, že to nedopadlo lépe, že tam není už zastoupen, ale tak zase jsou tam další frakce, že jo, takže se tam přece našli. Já co samozřejmě vím, tak nějak, co jsme se bavili, že jo, tak jako všichni mluví o tom, že prostě tam jako to bylo s tím, že se teda vstupovalo už do týhletý začatý vlastně, že jo, kde už teda byly tyhle ty tři první, jak jsme říkali, a takže jasně, ty si určovali, kdo tam jakože bude, ano, teda, ano, kdo tam jasně. Nebude. Asi takhle, nicméně to nemění nic na přátelství, který bylo i mezi Salvini. Ano. A šlo vyloženě o matematiku dneska, když to tak vidíme. Ano, přesně. Bohužel politika je umění možného, dopadlo to, jak to dopadlo. Já se zeptám, Moniko, bavíme se o Salvini. Víme, jaké problémy má, z čeho je obviněn a tak dále. Zajímalo by mě, zda i tohle se tam probíralo na té Pontidě a jak to vlastně pokračují ty kauzy, které jsou rozběhnuté, že, se Salvinim, který je obžalován, že bránil přílivu, bránil lodím, aby mohli volně dovážet nelegální migranty. Ano, samozřejmě můžu říct, že ta Pontida byla trošku jakože téma té Pontidy jako takový právě byla tato, to, co se týče teda proces Salviniho, ano, proces. Spravedlivý proces. Proto ho velice podpořili všichni, kdo nemohl tam být, jako Bardella a Marine Le Pen, tak samozřejmě zaslali videa, protože ty měli nějakou velkou akci přímo jako důležitou, organizovanou ve Francii, jakoby opravdu hodně důležitou, jinak by samozřejmě přijeli Marine Le Pen, přijela minulý rok. A ještě dokonce i z Brazílie Bolsonaro taky samozřejmě je nám nakloněn a velice jakoby pěkně to jeho poselství, takže samozřejmě ta podpora tomu Salvinimu je, kdo tam samozřejmě velice jakoby bodoval na té Pontidě, tak to byl samozřejmě projev jak teda Herta Wilderse, tak Orbána. Ano. Jo. Já jsem se tam zkamarádila dokonce s jednou maďarskou reportérkou, tak jsme si domluvili nějakou spolupráci, což teda jako jsem byla ráda, protože je to pro nás velice zajímavé, takže třeba něco zajímavého i do našeho rádia zde bychom udělali, to už jsem si tak nějak o tom s ní popovídala. Já jsem jí tam zase, jelikož ona samozřejmě neznala tady u nás nějaký ty lidi, se kterými bych chtěla dělat rozhovory s nějakýma, co třeba fandí Maďarsku, že jo, to byl její úkol, tak já jsem jí tam taky nahnala pár lidiček, jakože. Takže
takže byla takže velice ráda. Spolupráce navázána. Ano, a bylo to, a ona říkala i sama právě říkala, jako, že to není vůbec běžné, jako, že tady kolegové mezi sebou jakoby takhle spolupracovali, že každý se snaží urvat všechno jako nějak jako víc, ale já už taková jsem, takže já tam mezi těma novinářema, i když všichni vědí, na který jsem straně a oni jsou na ty druhý, ale myslím si, že jsem tam velice dobře tolerovaná, protože nemám problém, jako když kolegovi při práci prostě něco spadne nebo přidržet, nebo tohle, stalo se mi to víckrát, že se mě dokonce i někdo i zastal, protože vidí, že já jsem takový ten nerušivý element, ale stojím se za svým, ale ctím práci každýho samozřejmě, oni tu svoji práci musí dělat, potom jako někdo to natáčí, že jo, tak to je ta jeho práce, potom samozřejmě jsou tam ti, kteří to komentují a to už je ta druhá věc, který jsou teda jako, že prodej a kolikrát to tam teda komentují hanlivě, jo, ale já teď tady mluvím prostě o lidech, kteří dělají svoji práci, kteří natáčí a tak dále, jasně. Takže tak jako nemám tam problémy, no jako dokonce vyšel, já nevím, před několika rokama dokonce to mi říkali, no prosím tě, to mi neříkej, že v tom mainstreamovým jakoby těch novinách, jo, jakože ti někdo udělal rozhovor a že to vyšlo jakože pozitivně, to se nám ještě nestalo, jo, ale to jsem taky, to mě taky jako, že jo, dělal ten jeden novinář z mainstreamu po tom, co jsem, že jo, nenašel kolegu, že jo, potřeboval natáčet, já jsem mu podržela, že jo, kameru, všechno, tohle, tamhle, jako prostě byla jsem tam dobrý, no, ale jako jo, okej, prostě nějaká spolupráce tam byla a dokonce teda za tu nějakou dobu, co tam takhle působím, tak to bylo dva dokonce takovýhle články, no. Takže, to by se u nás nestalo. Ne, jako víš, oni jsou opravdu jako tvrdí, jo, oni mají notičky, oni mají všechno tohle tamhle, ale sem tam se stane, že mezi sebou prostě co jsme, tak jako se zdravíme a tohle, ale každý ví, že si dělá svoji práci, každý ví, na který straně jako, že by stál, ale potom nakonec, když si to tam vemete, ten kameraman jako takovej prostě dělá to, co dělá a ne, jasně, to víš, že jo, to jako, jo, to nemusíme jako až tak rozebírat, je to náročná to práce a je dobře, že si pomáháte. Teda určitě a myslím si, že se mi to celkem jako i daří s tím, že mi tam kolikrát udělají místo, když potřebuju jako přesně udělat tak, ano, nějaký snímky a tak dále, takže jako, jako vidím to jako prostě, pro mě je to automatický. Ano, vytváříš tam já nejsem, pozitivní já nejsem, situace. Já nejsem ten žralok, který jde přes mrtvoli, já opravdu tu lidskost prostě v sobě si držím a jsem na to hrdá. No, ale co bych řekla dál teda k tomu ještě, je fakt teda, že tam spousta těch novinářů měli za úkol samozřejmě jako se navážet teda jako do těch zahraničních hostů, to jsem zaslechla některý ty jakoby, to už teda nebyly ty, jakoby ty, jak se říká, pracovníci, že držej kameru tohle, ale takový ty, co to mají komentovat, že jo, takže ty dostali notičky, no a dopadlo to tak, že nakonec prostě žádný rozhovor prakticky nedostali. Ono je to tak, že to jsou vlastně soukromé subjekty většinou. A ty lidi někdo platí a oni pracují na objednávku. Oni tam nejdou s tím, aby byli objektivní, ale jdou tam s tím, že mají na věc už nějaký názor a podle toho oni vlastně komentují. To je jejich práce. To jsou lidi, kteří jsou placení za to, co odvedou pro svého páníčka. A pakliže by komentovali jinak, no tak oni by potom přišli o práci. A no, to víš, jako živobytí. Tam už je to potom přesně. To není o novinařině, která by byla objektivní a že ti novináři, že by byli takoví ti hlídači demokracie, to bejvávalo. Teď opravdu média, je to všechno zkorumpované, je to v soukromých rukách a jsou nad tím mnohdy právě i ty nadnárodní korporace, takže pořád vlastně stejní majitelé jo, z nového světového řádu, vlastně takový ty aktéři. Tady je zajímavý, jestli můžu říct takovou perličku, že když, nedej bože, teda někdo třeba těm novinářům z těch médií
vyhrožuje, což já teda odsuzuju, my to odsuzujeme také, tak oni dostanou vlastně od policie. Vždycky 100% se to vyšetří. Teď tady byl taky případ, který prostě, že někdo tam něco psal od těm novinářkám a prostě takhle zveřejňoval nějaký ty věci. Byl teda potrestán, zlo bylo potrestáno, ovšem, kdyby se to stalo na alternativních médiích, tak vám řeknou, no ale vy jste přece veřejně známí, vy to přece musíte akceptovat, je to daň za to, že prostě něco veřejně děláte. Takže takhle to funguje, no, dvojmetr. Ano, to si řekl dobře. Moniko, jak si to všechno přestál, protože to byla obrovská akce a ty jsi tam nebyla jenom jeden den. Jak ti lidé, kteří přijedou, tak jak vlastně jsou tam ubytováni po hotelech, nebo jak vlastně to tam přečkáte? Ano, jakmile se určí datum, tak se objednávají všechny možný různý hotely, až včetně teda hotelu v Bergamu, který je asi něco přes 30 kilometrů od Pontidy, ale nejdřív samozřejmě se objednávají hotely, nechci říct v dochodové vzdálenosti, protože těch tam pár, ale samozřejmě mluvíme o tom, že to je vesnice v horách, takže tam jako celkem malý vzdálenosti vzduchem, jako vzdušnou čarou, jsou tak nějak ve okolí, no jo, ale jsou tam jako různý hory, že jo. Takže i když by to bylo vzdušnou čarou třeba 5 kilometrů, tak pěšky je to třeba potom nějakých to hodinu náročný. A půl, jo, takže to prostě bez auta nejde, kdo nemá auto. A mladí, ty si tam teda stavějí stany, no hodně lidí, co tam přijede v autech, tak spí v autě a potom jinak teda ve okolí, no já jsem teda, no a jinak je to teda hodně drahý, ty hotely, musím říct, že se to teda za té době po covidové šíleně zdražilo, protože já si pamatuju na hotel kdysi, někdy v roce 2018, kdy jsem objednávala, tak jsem platila asi 45 euro, jo. No tak dneska je to od 100 euro pomalu jako a vejš za jednu noc. No takže já si samozřejmě jako 100 euro na jednu noc dovolit nemůžu, takže přátelé z Legy od Monzi z Ronchelli, s kterýma jsme se velice zkamarádili, a každoročně spolu trávíme u toho stánku, oni tam mají potom i ty stoly, že jo, a lavice, protože oni dělají jako obložený chleby a salámy prodávají a pití, jo, takže si takhle na sebe vydělávají ty sekce místní, jo, že oni prostě ten výdělek potom je na akce tý určitý městský buňky, vlastně, který to použijou na nějaký prostě aktivity, jako jo. Takže takhle si tam můžou i ty různé vlastně aktivity nějakým způsobem jako finančně zlepšit. Takže každopádně oni to tam mají jsou velice sympatický, jo. Jsou tam starší lidi, mladší, jo. Takže a mají mezi sebou i právě dva paragány, který teda mají veškerý ty stany a tohle tamhle, takže ty byli tak hodní, že mě teda přivezli jeden malej stan jenom pro mě a postavili mi ho a dali mi tam nafukovací lehátko, spacák, jo. Takže jsem mohla být v tom stanu, i když teda musím říct, že tentokrát nebylo vůbec teplo, jak jsem se už zmínila předtím spolu, co jsme mluvili, tak 3 dny před tím víkendem pršelo, takže ta zem byla opravdu vlhká a ze spoda to opravdu bylo znát, jo, takže to bylo takový, hlavně, že si to přežila, Moniko, doufám, ale že nebyly následky nějaké. Ne, vůbec, jako musím říct, teda i když jsem se teda probudila trošku jakož zimou tohle, ale jako vydržela jsem to do 6:30 do rána. Ano. A neměla jsem ani nudly, ani nekejchala jsem, takže jako perfektní. No já už jsem totiž začala, že jo, od začátku, vlastně od konce září jsem už začala jako každý rok s prevencí, že jo, takže vitamíny, že jo, a tyhle ty věci, tak jak to dělám vždycky až do března, že jo. Ano.
takovej svůj, jakoby upevňuji si svoji imunitu, takže mě neskolil ani covid, ani nic, žádný chřipky, nevím vůbec, co to je, takže to jako prostě každý z nás, takže to, to je takový návod, sebe trošku starat. Návod pro naše posluchače, jak předcházet tomu, aby chytili nějakou chřipku a to. Tak je to logický, je to úplně logický a hlavně to není jako, že já bych přišla na nějakou světobornou věc, ale to jsou věci, které prostě já jsem se naučila ze své rodiny, jako jo. Ano. Jak babička, tak máma, prostě u nás to takhle fungovalo a my jsme opravdu nebyli nějak nemocní s bratrem u nás v rodině, jako jsme nějak nebyli náchylní na nemoci, protože u nás se hodně dělala úplně jednoduchá obyčejná prevence díky vitaminům a medu a takovéhle věce. Ano, ano. No, takže já jsem to přežila úplně perfektně, tak jsem teda v neděli ráno hupsla do svých holinek a šups, měla jsem za úkol, jelikož tam jsem, tak jsem měla za úkol se postarat o ten stánek jako první, o ten náš, a potom, když už teda přišly ty další, tak já už jsem tam začala lítat jako Fredka. Dobře. A běhat a natáčet a vítat se s lidma, který postupně najížděli těma autobusama. A, dobře, a já se tě zeptám trošku ještě jinak. Tak. Já se zeptám, jak to vlastně ta Pontyrex zarezonovala, psali o tom v mainstreamu, jako my jsme tady, já jsem se tou náhodou dozvěděla nějakou informaci, kde teda na alternativě proběhla, ale na mainstreamu jsem nic takového vůbec nezaznamenala. Takže když jsem tu informaci dostala, jsem si říkala, ano, to určitě tam Monika bude. Takže jsem to odhadla správně. Zarezonovalo to, víš o něčem, že by prostě nějak jako to bylo pozitivně hodnoceno, nebo jak se k tomu vyjadřovaly nějaký ty média? No, určitě. Já vím, jo? Takže jako v Itálii. U nás už na to číhají z mainstreamu, aby tam byli a chytili nějaký chyby třeba. Jo, kriticky. Aby někoho nachytali na švestkách, jak se říká, tak to se jim trošku povedlo, i když jako já to řeknu třeba, jak tam byly ty mládežnické akce v tu sobotu, no tak my jsme se o tom bavili, že tedy z Forza Italia Tajani začíná být se chovat přímo jakože sociodemokraticky a la Uršula, jo, takže dělá velký problémy v některých věcech, no a ty nějakých pět mladých prostě kluků tam udělali takové jakože transparent, jako že tam posílali a skandovali, že posílají prostě Tajaniho do řiti, jo, ano. Ale vyjádřím se jakoby celkem spisovně. No a tak to ví, že tam na to čekali tyhle ty mainstreamoví novináři, co se tam poflakovali. No, a to je v pořádku, jo. Ty se tam nahnali, hele, i klopítali, aby o to nepřišli na fotky, na videa. Jo, jako já jsem nebyla daleko, tak jsem je viděla, že jo, jak tam skandovali, no, jsem si říkala, no tak to asi zrovna není moc dobrý, jako tady před novinářem a tímhle způsobem, no pak přijel teda Salvini, tak se zlobil, jo, že to zrovna jako moc nepomůže, no tak tam to bylo prostě sousto pro novináře, nejasný. No, to bylo sousto pro novináře, tak to tam žehlil, no, co jako mohl říct mu jedině pravdu, no mladý, že jo, mladý jelita. No, řekli to, co si myslí. Prostě, no, mladý jelita, co může dělat, jako jo, no, tak jako samozřejmě se omluvil, že jo, že jako to nebylo nic jako že programu jako naprogramovaného, že nikdo jako nebyl nijak jakoby školen na to, aby toto řekl, že to prostě je mladá horká hlava prostě a pět blbečků prostě ono tam je, začalo. Ono je nutno jako doplnit tady k tomu, že Tajani, Forza Italia, vlastně to bylo Berlusconiho takové strana. Konzervativní strana. Oni jsou liberálové. Ale oni, jsou, no jasně. Oni jsou liberálové. Jo, ale pod vedením Tajaniho po smrti Berlusconiho se to vlastně takhle přetransformovalo tady do té podoby, která je odlišná od toho, jak to vedl Berlusconi.
Takže... Ano, Berlusconi byl taky liberál, ale byl to, jako musíme říct, že jsem tam jako taky uměl se otočit po větru, ale stoprocentně jsou věci, které se teď tam dějou, které on by nikdy nedopustil. Jasně. A právě protože... Jste v koalici, protože Lega je v koalici tady s tím sdružením, že je tam Fratelli d'Italia, Forza, jak to říkám, Forza d'Italia, Fratelli... Forza Italia, ano. No, a Lega tam je, ještě jsou tam, myslím, nějaké malé, ale tak jako ale se tak. Musí ta koalice, nesmí se do ní kopat, asi takhle, jo? A tohle oni vlastně použili, to, co ti Mladěsové tam dělali, tak vlastně je to takový to podkopávání té koalice, toho směru, že jo. Takže ano, dá se to potom takhle vykládat. Tak proto také, asi by někde byla nějaká demonstrace na ulici a ti mladí tam měli takovéhle transparenty, jak by to nevadilo. Ale že to bylo právě na té Pontidě, vzhledem k tomu koaličnímu v té smlouvě, tak prostě to nebylo zrovna vhodné. No, tak víme, že právě na tuhle tu akci tam se všichni prostě tetelej, že tam prostě najdou. A hlavně oni jsou takový, že hodně chodí právě mezi tyhle ty potom večer, protože samozřejmě sobota večer, ty mladí si tam pak udělají diskotéku a trošku se tam pije, tak se snaží využít toho, aby prostě z někoho dostali nějaký rozumy, třeba když už má něco v sobě, jo. Nějaký takový mladý prostě po jedné skleničce piva, že jo, to už je bujare. Samozřejmě se tam kontroluje, aby jim bylo více než 18 let, tak jako to je velice teda, jo, ale jinak prostě je ten problém s tím, že ty vztahy v té italské koaliční vládě nejsou jakoby úplně ideální z toho důvodu, že to jsou tři různé strany a to je všude. Že jo, to máme ze sebou i pětikolka, co se budeme povídat. No, nicméně, tahle ta vláda, která je, já jako třeba můžu kritizovat chování a nebo volbu třeba ze někoho z Forza Italia nebo z Fratelli d'Italia, ale jsem si vědomá a to vždy opakuji, že bohužel tato vláda musí zůstat, jo, protože nemáme alternativu. A všechno ostatní by bylo jenom horší. Určitě. Ano. Není alternativa, je to smutný, že bohužel takový koaliční partner, jako je teda Forza Italia, který jsou teda liberálové, že my jsme identitáři, tamhle Meloni tvrdí, že je teda konzervativní jakoby strana. No, nicméně je potřeba nějakým způsobem spolupracovat, ale není akceptovatelné ze strany Forza Italia, aby opravdu jako jela teda po vzoru politiky PD, Partito Democratico a Uršuli, a aby se snažila vtěsnat do programu a do zákonu nějakou novelu prostě toho, aby migranti, nelegální migranti dostali jednodušeji občanství. Takže samozřejmě v těchto dnech a minulých týdnech rezonuje velký napětí a dokonce i komentáře velice k tomu teda jakoby, jak bych řekla, přímo čaré ze strany Salviniho samozřejmě vůči Tajánimu a to vidějí ty mladí, že jo, jako protože tam máme vlastně danou teda tu rodinnou politiku, tradiční rodiny s tím, že i o tom mluvil Salvini. Ano, samozřejmě, na světě jsou i gejové, byli, jsou a budou. Je to jenom jejich věc, když nám nebude nikdo indoktrinovat děti a oni si budou žít svým životem. Spousta z nás má kamarády mezi nimi a mezi těma samozřejmě, který jsou úplně normální, jinak jako naopak třeba my tady známe, že se bojuje prostě proti těm nějakým indoktrinacím, tak je to v pořádku. Je to akceptované samozřejmě, ale my bojujeme proti LGBT
plus a já nevím, co ještě. Tady těm ideologiím, takže, je to jasné. Ano, ideologiím. To je velký téma Legii, protože se dějou šílený věci. Ano. Na té Pontidě to bylo taky řečený. Generál Vanáči, to je velká tvář teďkonc Legii, která přitáhla zpět spousta takových těch trošku zhrzených, který by chtěli jakoby nějak více, jakože byli proti vakcinaci a tak dále, takže některý lidi prostě utekli, protože část bohužel teda poslanců Legii jako volila, jako se že, podvolila že an, tomu. Ano, jo, byli vystrašený prostě, já nevím co všechno, takže to jako jsme o tom mluvili už kolikrát, já jsem z toho byla špatná, že to tak bylo, prostě tohle to mě tíží, jako, že tam nebylo jako univoče, jak se říká, jednotné proti, ale je tam zase spousta lidí, kteří byli proti, ale teď už to nikdo z nás jakoby ne, nebo z nich, těch našich, to nějak jakoby neprosazuje vůbec, naopak, jo, naštěstí teda. A vrátilo se spousta lidí právě, který tohle to mrzelo, že jo, protože Vanáči ten mluví naprosto přesně ano. proti a ten vlastně že jo, to ve svých letech to je mladý člověk, ano, ten generál Vanáči. A on prošel veškerým tím šílenstvím těch válek, které jsou okolo nás. Jo. Takže on ví, o čem mluví. Ano, takhle ano. brzo se dostat na generála, to je jako opravdu, že jako ví. No a on se postavil proti LGBT v armádě. Ano, jo, protože jasně. i tam, nejenom do škol, jo, i tam všude prostě vlastně, strkají pracky všude, takže on jako tam vlastně začal být známý takhle mezi lidma. No, takže to byla ono další to osobnost. Velká osobnost Pontidy. Matteo Salvini, ten mluvil o tom svým vlastně procesu. Tento měsíc se dozvíme, která by je. Mluvil o tom, že teda tady jako je člověk, který dělal svoji práci ve třetím stupni už, že jo, vlastně soudních procesů, že jo, a oni prostě po něj chtějí 6 let na tvrdo. On říká jako, že teda, jako on nemá, jako že by se bál nebo strach, ale on je zklamaný. Jakože něco takového prostě vůbec se dopustí, jakože něco takového, že ten, že vůbec ten takovou proces, nenormálnost, veď. Zklamaný jako neskutečným způsobem. Samozřejmě řekl, že kdyby se stalo to nejhorší, že teda jako on ví, že dělal dobře a půjde teda s hlavou vzpřímenou, jako, ale je to neakceptovatelné, aby vůbec takovýhle proces probíhal a je to opravdu něco neskutečného, jasně. takže o tom já myslím, Moniko, že tohle my to vlastně, tohle to jsme zažívali, konec konců, ty jsi byla v té soudní síni také, jo, když byl proces s 3 mušketýry, protože si dovolili vysílat, nebo respektive svobodné rádio dovolilo, aby se vysílal pořad o Katyni, o 80 let staré záležitosti a i to bylo trnem v oku vládnoucí garnitury a hlavně ministerstvu vnitra a tak dále, že na to se to všechno je to skorumpované jak soudnictví, tak vlastně i tady ty složky, policie a tak dále, to všechno prostě je spolitizované a my jsme to zažili, víme, jaké to je a i když si řekneš, no tak co jako, tak co jako, třeba to dopadne dobře, třeba osvobodějí Salviniho, ale už i ten fakt, že k tomu dochází, k tomu je došlo. Velmi frustrující a na tož, když tedy vlastně ti 3 z té kauzy svobodného rádia byli odsouzeni na 8 měsíců s podmínkou na 18 měsíců s tím, že jim hrozilo dokonce podmínka na 5 let, tak se to na nich podepsalo, protože každý, myslím, normální člověk, normální v tom smyslu, že je to slušný člověk, že to není gauner, to samozřejmě těžce nese
oproti těm gaunerům, kterým je to jedno, ale když máš nějakou smysl pro spravedlnost, jo, a tohle vnímáš jako velice nespravedlivý politický proces, a to samé je u Salviniho, to je také politický proces, takže se to na těch lidech podepíše. A já bych teďka udělala přestávku, Moniko. Já bych tomu ještě dodal jednu věc. Ano. Já si můžu k tomu, k té naší kauze. A to je taková, že samozřejmě podpora od lidí v té věci jako ze strany našich příznivců je velká, ale když se podíváme na tu alternativu u nás v České republice jako celek, tak to vlastně nikoho až tak moc nezajímá. Spíš se zajímají o takové ty velké křiklouny, které sice řekli nějakou pravdu, ale řekli to vulgárně a tím pádem tomu systému nahráli. No, tak to je asi takové. Jako na to právě slyší, na tu vulgaritu, jo, která prostě hodně v téhle době prostě rozeznívá některé ty emoce u lidí. Ale já bych potom se tomu věnovala po přestávce. Moniko, teď si dáme pár písniček a budeme pokračovat, vážení posluchači, takže za 15 minut jsme tady zase zpátky a těšíme se. Dávej si bacha, to se dřív říkalo, a nemysleli se tím varhaní koncerty. Tehdy nebyla doba na žerty, stá dával pozor na svoje poberty. Zuřila pachovská cenzura, že by se strachy počural. Havlíček Němcová, však to znáte, všude si narazil na chlupaté. Psali si do notesů, psali na manžety, Rakousko-Uhersko, frčky, epolety. A kdo by řekl, že císař pán je vůl, ten se šatlavě nevyhnul. Císař pán je vůl a mouchy na něj králí. Celý svět nám ho závidí a všichni nám ho chválí. Sluší mu to zblízka, sluší mu to z dálky. Sluší mu to v míru a ještě víc v době války. A jeho věrní brečnajdři už tady zase řádí. A mě to čím dál víc láká a čím dál víc mě svádí. Uhodit do stolu, až se mouchy zvednou. Vypláznout na něj jazyk a říct ještě jednou, že náš císař pán je vůl, to je pravda sama. Parádní uniforma, hlava vydlabaná. A jeho brečnajdři už to pomocí kopy. Pro všechny, kteří uvidí a pochopí. Taková je ta bachovská reakce, tvrdě stíhá všechny dezinformace. Vládnou hlupáci, cizáští panáci, Rakousko-Uhersko není žádná legrace. Pochytám všechny mouchy a dám je do žaláře, za to, že svobodně sedou na mocnáře. Když je tak krásný frčky a epolety, a už tam chystá berle a flašinety. Deset let vás denně slýchám a vím, že byste za nás dýchal. Stateční rytíř v otlučené zbroji a já se o vás hrozně bojím. Mrzí mě, že nemám schopnost léčitela, aby to unavené srdce bylo zase celé. Aby se zacelily všechny šrámy, ještě tu prosím, buďte chvíli s námi. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. V duchu s vámi, i když třeba
v dálce, myslíme na vás, držíme vám palce, zůstaňte s námi, máme kapale, vždyť naděje má málem na mále. Je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na vále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Thank you.
štěstí každý právě ocitnul se. Za jejich hříchy mládí přivírají se oči. A nad českou zemí mračna stahujou se. Dějiny se asi podle plánů točí. Ono nějak bylo a taky nějak bude. Nač si lámat hlavu, komu hodit hlas? Prozraď prosím pěkně, můj milý osude. Který z rudých kmotrů zlomí zemi vás? Zlomí zemi vás! Zlomí zemi vás! Zlomí zemi vás! Zákopy jsou daný a každý na svý straně. Lže pomlouvá špiní a slovy útočí. Rozděluj a panuj, jak ve starým Římě. Rozhádaný lid se líp ožebračí. Ono být či nebýt je otázkou klasika. Rozmýšlet to levý, či pravý nohy tnout. Jako z bláta do louže, to se lehko říká. Tak si právo volby nenech uniknout. Nenech uniknout. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou s Monikou Piloni, tedy se studiem Itálie. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším, teď jsem se připojila. Výborně. Tak já to udělám tak, aby to trošku mělo takový spát nějaký. A co se týká Itálie, já bych se podívala teď na takovou zajímavou věc, a sice z oblasti migrace. Dnes mělo být otevřeno centrum v Itálii, kam Itálie po nějaké domluvě, po nějakou smlouvu uzavřela s Albánií, že tam budou jakási detenční zařízení nebo zařízení pro migranty, kteří nemají ten statut uprchlíka. Jak ty to tam vnímáš, nebo co ty o tom víš? Tak já jsem sledovala tuto věc úplně od začátku, když teda se vrátila Giorgia Meloni z prázdnin, z dovolený z Albánie, kde to teda rovnou upekla bez toho a tak to jakoby přednesla, že se tohleto udělá. S tím, že já tomu nejsem nakloněná, teda bych pravdu řekla, s tím, že samozřejmě někomu se to může zdát opravdu velice skvělé, ale mně se to skvěle nezdá, protože já prostě zastávám tu migrační politiku Salviniho, že ty lidi sem prostě nemají mít vůbec jakoby vstup, umožněn, jasně, když jsou to nelegální migranti, a toto je pro mě jenom prostě přesouvání jakoby problému, který pak stejně ale zůstává jakoby problémem, protože toto financuje Itálie. Ano,
To jo, je potřeba zdůraznit. Daňovým poplatníkům se prostě neuleví, jako ani náhodou, jako ty peníze tam do toho jdou, že jo. Takže jsem spíš teda na straně toho, co říká Matteo Salvini, zopakoval to i na teď na vlastně zasedání na evropském parlamentu Orbán, že ano, ok, měl by se to jako nějaký ty detenční zařízení takovýhle dělat, ale teda jakože v zahraničí spíš jakože tam u nich, jako jo. Ne, jako jsem, protože z Albánie se stejně jakože dostanou, jako jsou už v Evropě, jo. Jasně, mají tam potom tu balkánskou cestu, že jo, které... No, mají tam tu balkánskou cestu, ale nakonec stejně proč má ta Itálie financovat tyhle ty věci, jako. Já to nevidím jakoby řešení. No, jo, ano. Já to vidím prostě jenom, jakože teda ty, který prostě zachrání italský lodě, takže prostě je neodvezou do Itálie, odvezou si je tam kousek dál do Albánie, kde teda veškerý tyhle ty zařízení platí Itálie, samozřejmě. To znamená, že jo, i veškerý jakoby služby a všechno okolo. No, možná na tom akorát ta Albánie viděla s tím, že pravděpodobně bude teda jakože prodávat to jídlo, že jo, prodávat to jídlo. No hlavně to nedělá zadarmo, že jo, Albánie to. V žádném případě, no a takže já jako osobně, to je můj osobní názor, jo, to není, teď nemluvím o názoru není prostě to řešení. Jako někoho, nějakého exponenta našeho. Teď mluvím opravdu, můj osobní názor je tento, že prostě, jestliže si je někam budeme vozit, je to zase potom jenom přehazování prostě tý horký brambory a řešení to prostě v žádném případě není, protože zase tam bude ten nějaký dokazovací iter, jakože prostě odkud vůbec ty seš, ať oni lžou, že jo, takže to zase bude prostě dosahovat. Teďkon jsou metody, kde se dá u těch mladých zjistit, kolik jim opravdu je. Teď jsou proti tomu zase nějaký tyhle ty jakoby odbory nebo skupiny, které prostě tvrdí, že tohle to je zásah, jakože nějaký prostě ty doprav a do zdraví, protože že jo, nějaká radiologická prohlídka prostě zápěstí, která ti přesně určí, jako kolik té kosti tam je let. Jako, jo. Ano, takže ano. Jo, můžu říkat, no takže se to, jsou tam jako prostě orgány, které se snaží dokonce zabránit tomu dokazování a takovýhle věci. Ano. Takže já jsem proti tomu. Jako z principu. Přesouvat, jo, ne, protože teď je to Albánie a která zem to bude příště? No ano, je to jenom odsouvání problému. Jakmile to nebude v Africe, tak jsem prostě proti tomu. Ano, ono, nevidím to. Ono už se o tom, že by tato zařízení měla být v severní Africe, už se o tom jednalo před x lety vlastně, už ano. V době, já nevím, 2015 a tak dále. Vím, že i Babiš o tom, že měl nějaké takovéhle návrhy, ale sešlo z toho, protože tady není ta politická vůle a hlavně v Bruselu jsou naprosto nekompetentní lidé, kteří vůbec nemají představu, oni vlastně žijí na takovém obláčku a ty migranty možná, že tam někde zahlédnou, jo, když opouštějí parlament, tak možná, že tam někdy, ale jich se to netýká. Rozumíš, to je vlastně taková šlechta, která opovrhuje občany té které země, oni jimi opovrhují a tohle, ty následky, že oni nenesou potom. Vlastně jakákoliv politická rozhodnutí, která udělají v tom parlamentu ve směru migrace, jsou špatná, protože vůbec nic neřeší. A kdyby byli schopni, kdyby ta Evropská unie byla aspoň trošku schopná, ale tak už se na tom zapracovalo. Nicméně doba covidová nám ukázala, o co vlastně v tom Evropském parlamentu jde. Podívejme se na Ursulu von der Leyenovou. Ta si řešila jenom svoje ekonomické záležitosti ve vztahu
tehdy nákupu vakcín, co řešila s ředitelem, generálním ředitelem Pfizeru Burlou. Vždyť začerněné smlouvy a SMSky, které dojednávaly kšefty, když to tak řeknu, tak to všechno je utlumeno. Dokonce si jí parlament opět zvolil do svého čela. Tak je. Neskutečno. To bylo proto, protože tam prej nikdo nebyl jiný. Tak ona je sice blbá, ale naše a není tam někdo jiný, tak ji tam dáme, že jo? No jasně, protože ti lidé, kteří tam byli, i když jsou špatní, jo, neschopní, což teda je výhoda pro někoho, když ten dotyčný, který je v čele, je vydíratelný a neschopný, tak se toho dá samozřejmě využít. No a tak hlavně ona je přečtená, ono se vlastně ví, co ona je, čeho je schopná nebo neschopná, to se ví. No tak teďka je to na soudu evropském, aby tady tu věc vyřešil a já se divím, že i myslím, že to byly ANO, no, že přispěli k tomu, že se nečekalo na to, jak tento soud dopadne, ale že vlastně zvedli i patrioti, někteří teda ruku pro to, aby mohla být zvolena ještě před tím soudem. Ano. No, tak to je o tom pokrytectví, že o vymlouvání se a tak dále, ale říkám, nekompetentní jsou, nedohlednou na nic, v podstatě nějaké řešení. Proč něco řešit? Děť oni se baví tím, že o tom neustále mluví a mají takovéhle nesmysly a ještě do těch různých nařízení se snaží propašovat cokoliv, co je potřeba udělat proti národním státům. Takže když se něco tam schvaluje, tak ještě vlastně jim tam podsouvají těm europoslancům rychle narychlo nějaké dodatky, které si ani ti europoslanci nejsou schopni v tom krátkém časovém úseku nastudovat a kompetentně se k tomu vyjádřit, pakliže to dokážou. Takže i tohle to se tam děje, že je tam naprostý zmatek. No prostě Babylon, že také ta stavba europarlamentu byla inspirována Babylonem. Babylonskou věží, myslím tedy. Takže takhle. Tedy k těm migrantům je jasné, že tam stále, tak jak jsme mohli sledovat, stále ten proud pokračuje. Stále pokračuje. A dopady, které migrace má, tak pociťují občané. Konkrétně mluvím teď o Německu, vzpomeňme si, nebo o Velké Británii, co se tam děje. Ale to pohrdání občany je tam vidět v tom, jak vlastně ty vlády tady těch států, které tu migraci podporovaly, které jí de facto nahrávají, jak se potom chovají právě v tom dvojím metru vůči svým občanům. Kdy dokonce, když někdo proti tomu protestuje, nebo řekne něco, tak vlastně ty lidé jsou perzekováni, jsou zavíráni. Tak takhle vypadá ta politika. A tohle to připravují samozřejmě i tedy pro nás naše politická reprezentace. Když si to vím, že už jsi perzekovaná dneska, jednak naším případem a jednak tím, že se určité slova a věty, názory nebo prostě nějaké ty vlaječky nesmí vyvěsit a tak dále, protože prostě se to den ze dne zakázalo a všem to přišlo normální, no tak nic se neděje, to nic, to my se přizpůsobíme, to ta vláda jenom tak trošku zlobí. No, No a hlavně nejvíc se v tomhle angažují mladí, kteří nezažili nesvobodu, kteří vlastně spadli do tohoto prostoru a nemuseli o nic bojovat. Oni vlastně z toho jenom těží z té podstaty, do které se dostali, tak oni to berou jako normu, jenomže ona to není norma. To, co jsme zažívali, ty 50. leta a tak dále, tak oni vůbec nemají představu.
o té podobnosti, která vlastně s tím, co se teď děje, jak je ta podobnost veliká. Jo, že ty principy té nesvobody, tak vlastně oni jim ještě nahrávají, oni tomu ještě tleskají. A to je ten problém. To je problém nevzdělanosti a to jsme zase u výchovy a tak dále. To oni nezažili vlastně nějaký nedostatek. I po té technologické stránce vlastně mají všechno, nezažili nic, ani nějaký omezený internet a tak dále. Všechno vlastně dostali na podnose, všechno bez problémů. Neříkám, že všichni, ale velká část, no tak si řeknou, no tak já když budu poslouchat paní učitelku v tomhle tom, máme tady na škole teďka ty mediální, že jo, gramotnosti, no tak jako on ten pan Fiala vypadá dobře, on je to taky uhlazený, no tak jim budu fandit, teďka nám dali Evropská unie, že se budou rozdávat jízdenky na vlaky, aby jsme se podívali, jak to všude funguje, jak je to krásný, no. To jsou taková ta lízátka, ale oni nevědí, proč vlastně to všechno je takhle na ně nastražené a aby věřili tomu, že vlastně tohle je úplně nejlepší systém a tak dále. Nemají srovnání a pakliže jsou tady generace, které to srovnání mají, tak se mezi nimi musí vykopat i hodně velké příkopy. Tak. Ale to je vlastně úplně stejný systém ve všech evropských zemích, je to v podstatě úplně stejný systém, jaký je v Itálii a do toho tady máme konflikty, ty jsme také neznali. Za našeho mládí nebo mladých let prostě takovéhle konflikty snad v 56. roce. Ano, někde teda pak vzdáleně v 67. Ano, Blízký východ, Izrael, šestidenní válka a tak dále. Ale bylo to hodně, hodně vzdálené. A ta válka vlastně se nám neustále přibližuje. A ty konflikty narůstají. Nakonec i třeba Itálie, která má mezinárodní jednotky v Libanonu, tak ty byly zasaženy. Takže ono, jako ta politika, to je taková pavučina, to je prostě strašně tím, jak je svět digitalizovaný a jaké jsou moderní možnosti dopravy a tak dále, to vlastně ten svět dělá menším. Tak já bych to tady oživil trošku, my jsme se tady nepovídali jenom sami. Můžete nám zavolat na telefon 731 908 1013, 731 908 1013 a využít takové, že nás můžete slyšet naživo a můžete se zeptat prostě na nějaké téma. Ano, třeba jaké počasí v Itálii, no, tak protože to je by takový, tam mohli jít na dovolenou. To je takový mainstreamový, to je prostě, to se dneska každý dozví hned, ale prostě nějaké věci, takže můžete zavolat na telefon 731 908 1013. Takže Moniko, my jsme také vzpomínali takové obrovské grandiózní plány, které Kula Meloniová s Lejnovou, jednalo se o dopravu ropy z Afriky do Itálie. To měl to být nějaký nový, úplně vyprojektovaný uhlíkovod. A nevíš o tom? Jako, já vím, že děvčata se měla v té době docela jako ráda. Jak Meloniová, no, tak. Ale pak došlo k takovému ochlazení vztahů a nenaplnění požadavků ze strany Meloniové vůči evropské představitelce Lejnové. Co pak se stalo, že se tak holky ocizily? No tak Giorgia Meloni si o sobě myslela, jakože jí teda všichni naprosto fanděj a že tím teda jakože svým konáním dá se říct nějakým způsobem podala důkaz o tom, jak je loajální a jak teda pro tu Evropu, že jo, a spolu teda co se týče programu Aspenu, že jo, to znamená pro Ukrajinu a zbraně, jak krásně posílala všechno, takže jako si myslela, jako, že ji teď všichni prostě budou brát, jako je, jenomže já nevím, podle mě si asi neuvědomila, že prostě byla vždycky jenom využitá, jo. Ano.
a jako oni mezi sebe tyhle ty lidi neberou, s tím, že samozřejmě potom někomu sem tam nějakou jakoby funkcičku dají, ale určitě ne, teda velice jakoby nějakou tu, no nicméně ona měla nakročeno právě to na tu jakoby vyšší funkci teda toho svého koně jménem Fito, no s tím, že teda jako najednou zjišťovala prostě jako, že teda jako ne, jako že najednou prostě není v tom slosování jako. Na eurokomisaře, no takže se tam prostě nějakým způsobem jakoby, že teda zarazila, hrozně se divila a teď si veňme to, že my vlastně jsme slyšeli úplně od začátku roku až teda do toho momentu, kdy teda zjistila, že jako není v tom slosování to jméno, tak jako do té doby prostě tvrdě jakoby na veřejnosti a v médiích tvrdila, jako že bude teda jako hlasovat pro Uršulu. Ano. A najednou prostě bum ho a najednou jako že ne. No tak potom se nějakým médiem a teda neslo, jako že teda nehlasovala pro Uršulu, ale že hlasovala proti Uršule. Kolik jich hlasovalo pro, kolik jich hlasovalo proti, o tom se nebudeme bavit, to nejsou oficiální jakoby zprávy, ale oficiálně teda nehlasovala pro Uršulu. Tak jako, kdo ví, tak porozumí. Nicméně nakonec teda Fito nějakou tu funkci dostal, takže jako je potřeba si, že jo, udržet vlastně premiéra tak velkého státu jako Itálie v nějakých těch, že jo, kontrolovaných pozicích a přízni. Nicméně asi takhle. Ono je teda asi také důležité v takovýchhlech situacích, kde se hodně politikaří, nebejt úplný vles hřitěc, jo? A říct teda tak jako tohle ne a dát najevo nějaký nesouhlas, což teda ta Meloniová udělala a přece jenom vydobila aspoň nějaké slušné postavení svého eurokomisaře, myslím teda tím, že v nějakém důležitějším má důležitější mandát. Ale podívej se do protikladu, já tady dám Fialenku, který je tak loajální, který se nevzepře, i když je to velmi nevýhodné. On pořád doufá, že je ten správný mopslíček, který tam líže paty a že bude za to oceněn. Ale k tomu nikdy nedojde, protože takovýhle patolízalové, ať už je to kdo chce, tak se na ně dívají opovržlivě a vždycky budou přeřazeni na jinou kolej. A to je úplně ten systém, to proběhlo, že jo? Síkela, který je eurokomisař a který se dělal naděje, že bude přes ekonomiku a tak dále, no tak ho odšoupli úplně na druhou kolej, naprosto bezvýznamného komisaře, který bude přidělovat peníze někde do Afriky a tak dále. No, nebude rozhodovat o něčem v podstatě. Tak ono teda mezi náma děvčaty je to štěstí. Protože jako, a nebo pro ty, kteří by chtěli rozklížit Evropskou unii, tak možná, že mohli mít nějaké naděje, že to je jedno to kolečko, které by se mohlo polámat. Ano, to je pravda. Takže asi tolik. Jo, podívejme se. No, povídej. No, to já si myslím, že jsem ti teď přečetla myšlenku, tak řekněj. Ne, podívejme se na Orbána, který byl na Pontidě, že jo. To je člověk, který se neohne a i, myslím, že to byl ministr zahraničí Sciarto, který prohlásil, že Maďarsko není země, která je na kolenou před Evropskou unií, která se nechá zlomit. Ne, oni jsou hrdí. A to já vidím jako
že to skoro výjimka. Výjimka v tom evropském prostoru. Kromě teda bych řekla ještě FICA. Tam také smekám před nimi, protože oni hrazí politiku národních států. Tomhle to je úplně stejné, to Orbán taky. Orbán je... Orbán vlastně už je po třetí ve své funkci. A vždycky byl zvolen, když byl zvolen znova, tak vždycky ještě s větším procentem. To je největší politik v současné Evropské unii, Orbán. A já říkám, i ten Fico teda má těžkou úlohu, už jenom v podtextu toho, čemu byl vystaven, že na něj byl spáchán atentát. To je úžasný člověk. To já je musím opravdu říct obrovská jednu osobnost. Věc, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. My máme vládu, kterou si zasloužíme, kterou jsme si zvolili jako národ. A samozřejmě Slováci mají to uvědomění jiné a úplně jiné uvědomění mají samozřejmě také Maďaři. Takže tady je to vidět. Jo? Takže když lidé chtějí, ta změna tady je. Ne, že to nejde. No jasně, ale Martine, u nás je to úplně jako tady, když vidím, že mladí lidé se cítí být Evropany a když se podíváš, jak se dívá teda ta Evropská unie na nás, na no tak to je jako, to je východ, ano, to, na mladý, ale vůbec, to je východní prostor. My nejsme střed Evropy podle Bruselu, my jsme východ. My jsme nějaká Ukrajina nebo něco takového, jo? No, takže tak prostě takové. Pomalu, ano, ano, možná dál, že jo, Čečna. No, tak s tím počtem, který jsem přijel, tak už tu o tom můžeme takhle mluvit. Jako. No. Opět jsem včera jela tramvají, opět jsem zaslechla takový ty řeči, no tak teď si tady uděláme firmy a Češi na nás budou makat. Ano. No, to je klidně možný. Mimo, jenom klidně možný. Mimo jako téma. Jo. No ano, ta nadřazenost, to je vlastně úplně stejný, jako bylo za druhé světové války a ještě teda dobu předtím u Němců. Jo. Tomu se říká šovinismus. A ten je, šovinismus je vždycky vlastně spjatej s nacismem, s nacionalismem, ale s nacismem přímo. Jo, takže tím vlastně se odlišuje od nacionalismu, jako nacionalismus, což jo, přátelství mezi národy a takhle. Ale ten nacismus s tím šovinismem, to je to nadřazování, to je ta nadřazená rasa. A to bohužel teda sem přišlo z té Ukrajiny. Přesně tady to, jak jsi říkala, tomu odpovídá. Oni vlastně se chovají jako ne kolonizace. Oni si myslí, že jsou něco víc, ale v tom globálu, když se vemem... Ale Martine, v podtextu toho, že oni prostě takhle uvažují, jo, že my blbí budeme na ně dělat. To no je... tak, až dojdou zdroje, tak se budou divit všichni. No tak se bude pořád půjčovat a potom až dojdou zdroje no, a dojde tady ke státnímu krachu, no tak ti, kterým dlužíme, tak prostě si tady vemou, co tady má nějakou hodnotu. Jo? To jsou elektrárny, atomové elektrárny a tak dále. Majetku tady ještě pořád je, který se dá takhle získat velice levně. Ale ono se řekne, my jsme to udělat museli, protože hodnoty. Že jo? Protože hodnoty a přece to nevadí, že, jo? Že se zadlužíme, že nebude na tohleto, stejně budou trpět jenom ty dezoláti. Že? Ale v Itálii, abychom se vrátili do Itálie, tak tam přece jenom to národní povědomí je silnější, než je tady u nás. U nás možná ano, je to vidět někdy na sociálních sítích, ale pořád je to slabé. Je tady slabý odpor, lidé se nezvednou, tak jak by to řekl Pavel Matějka vždycky, aby lidé se zvedli, řekne to ostře, ale ona je to pravda. Takže bohužel i ta Itálie, tam jsou víc horkokrevní a myslím si, že jako dokážou se zvednout a jít za tady tou věcí a protestovat. Jsou vidět v ulicích. Jak to vidíš, Moniko, ty?
Já naprosto souhlasím s tím, co jsi řekla, jak jsi to vyjádřila, já k tomu nemám vůbec co dodat, protože mluvíme společným jazykem. Bohužel, jako já ty věci vidím tak jako ty, to je logicky, to logicky vyplývá ze všech akcí, kterých jsme byli svědky doteďka. Taková pasivita tady je velká, taková, tak co nějak bylo, nějak bude, a opravdu ten národ není schopen si některé věci spočítat, jo. Já vidím u mých známých nebo i u posluchačů, jo, že oni jsou vlastenci. Ale prostě my tady narážíme na tu bariéru, která tady je z těch mladších generací. Oni řeknou, no na každé té alternativě něco špatného, něco, co se mi nelíbí. Já bych chtěl něco dokonalého, co bude podle mých představ, něco tak na míru, aby to každému tak vyhovovalo a pak možná dá teda do té urny hlas. Jestli teda nebude nějaký fotbálek nebo nějaký motorkářský sraz. No, nebo bude hezké počasí a co bychom teda se namáhali, teď stejně nic neovlivníme, takový ten nejhlednit, no, teď je to jedno a takovýhle, bohužel, takhle hodně si. Lidí, když se podíváš na účast ve volbách, tak přesně je to tady o tom. A zase ti mladí a zvláště kdo má malé děti, tak by měli uvažovat, co vlastně pro ty svoje děti připravějí. A neměli by zůstat takový pasivní. A teď my jsme tady měli jednoho takového politika, který hlasoval pro církevní restituce a ten, když slyšel, co se tady na nás řítí, tak nepřemýšlel nad tím, co udělá, aby tady bylo líp. Ale kam dá děti a že odveze na ten západ? Já jsem se musel opravdu v tu chvíli smát, jako to snad není pravda. No ano, řeší to tímhle způsobem, že jo. Tak kam teda budeme emigrovat? Teď ono vlastně není kam, no ono je kam samozřejmě, no ale tentokrát by to nebylo na západ. Ten západ je tak stejně prohnilej. Když jsme se bavili, Moniko, tý první hodině o gejích, kteří chtějí žít úplně normálním životem a nechtějí se účastnit takových zvrhlých akcí, jako je Prague Pride a tak dále. Víme, kdo zatím je, že zatím jsou globalisté, neziskovky a čí peníze zatím jsou. Tak je potřeba, aby si všichni uvědomili, že i tady takhle orientovaní mají maminky a tatínky, že nespadli někde z nebe, ale že vlastně ta rodina tam nějaká byla a oni mají nějaký vzor takový zakódovaný. Já to vidím. Oni by si přejí vytvořit harmonický vztah, protože jsou jinak orientovaní dobře, tedy s partnerem stejného pohlaví, ale mají to v sobě, chtějí mít klid, prostě mají nějaký vzor rodinný. A to je většina těch gejů. Oni to mají těžší, prostě, co se týká věrnosti partnerů a tak dále. Ale ten vzor tady funguje pořád. Jo, a to, že probíhají tady takové zvrhlé akce, jako je Prague Pride a co se zatahuje do škol a podobně, tak to vlastně nemá s nima vůbec nic společného. No ale samozřejmě i oni tam jsou, jak jsou ty příznivci těch různých neziskovek, tak tam jsou takový ty jinak orientovaní a ty přemýšlej, když se takhle náhodou člověk s nima debatuje o těch jejich právech, tak oni najednou by chtěli na toho člověka skočit i přes obrazovku. Takže tam je prostě ta určitá zvrácenost, že prostě já nebudu pracovat, nebudu něco tvořit, ale budu dělat nějakou sexuální revoluci, která bude úplně zvrácená, abych se jak takzvaně zapsal do dějin a potom ty dějiny to stejně odvrhly jako něco naprosto
dekadentního, ale prostě v tu chvíli já se takhle budu realizovat a je mi jedno, kam to povede. Tak já si myslím, že takové situace už tady byly v minulosti. Podívejme se na dobu husitskou, na vznik města Tábor, který toto město založil Jan Žižka, a tam byli takzvaní adamité. A to byli vlastně takový odpadlíci od Boha, kteří se chovali, jako když řekneš komunismus, tak ta komuna, že tedy všichni patří všem a podobně. A vlastně něco podobného tam chtěli, tady ta skupina chtěla vlastně jako vytvořit a žít tam takovýmhle způsobem života. No a tehdy Jan Žižka zasáhl a prostě tu skupinu těch adamitů rozprášil a zlikvidoval. Takže už to tady bylo. Ale v té době byly zakódovány jiný pravidla. Že jo? Tak zaprvé husité měli vzor Jana Husa a to, tam to bylo jasně daný. To prostě to byli křesťané. Takže se zachovali se tehdy teda Jan Žižka tak, jako správný křesťan, a zlikvidoval prostě to, co tam bylo schnilého. Ale tady je podobná situace malinko, no ale ono je to o penězích, že? Které putují do těch neziskovek. Je to vlastně vytvořená umělá zaměstnanost. Tady já slyším, jak lidé mají práci a tak dále. No ale kde lidé dělají? Jo, mladí lidé, kteří vyjdou ze škol s humanitním zaměřením, velmi často právě skončí tady v těch neziskovkách. A teď nemluvím o neziskovkách, které jsou prospěšné, dělají charitu, pakliže se neobohacují a tak dále, je to v pořádku, nebo se starají, no, jak říkám, charitu, anebo nebo se starají třeba o přírodu a tak dále. Ještě pořád to jde, ale pak tady máme neziskovky, které zasahují do politiky. Jsou to politické neziskovky. A to je právě ta absurdita, protože se vymykají. Oni nejsou v té politické soutěži tak, jako jak ji známe a jak by měla probíhat, ale je to vlastně taková podvratná činnost, když se na to podíváme tady z toho pohledu. Oni tím, že jsou placeni ze zahraničí, tak vlastně pracují jakoby cizí agenti a ovlivňují skrze ty, kteří jim ty peníze posílají, tak ovlivňují politickou situaci a orientaci tady u nás. Ale to bude stejné i v Itálii. To je všude stejný už. To si řekla velice dobře, to je velmi důležitá záležitost. Protože spousta věcí by bylo jinak nebýt těchto velmi, ale velmi placených skupin ano. zahraničních agentů. No, přesně tak. Teďka budou volby v Gruzii a budou volby také v Moldávii. A tam přesně vidíš to, jak skrze neziskový prostor a neziskové organizace, jak se ovlivňuje dění tady v těchto zemích, jak se ovlivňují volby. Jo, to je zasahování prostě cizí moci do chodu státu a ovlivňování voleb ve prospěch někoho. My víme, že v Gruzii už ty pokusy o to svrhnout vládu a premiéra tady byly, nepovedlo se to díky, řekla bych, takovému postoji tvrdému, ale jako zásadovému postoji Kobachiceho, což teda je premiér Gruzie, takže oni to ustáli. No, ale mají tam toho agenta, mají ho v osobě prezidentky gruzínské, která dokonce si jezdí na západ, jak se jí zamane, jako, má to jako turistiku. A i to je v rozporu s tím, jak by se měla prezidentka chovat. No ale je před volbami, to znamená, že
musí, že ona těm svým páníčkům a těm, kteří pomohli k tomu, aby zastávala tady ten post, tak se musí odvděčit. Takže ona vlastně chce, oni potřebují Gruzi dostat vzhledem k blízkosti ruských hranic, tak je to pro ně eminentní zájem, aby se tam ten režim, který tam je a který vede, myslím, že se jmenují hlas, svobodný hlas Gruzie, tak oni, ne, gruzínský sen, takhle se jmenuje ta... To je krásný. Gruzínský sen, tak oni by to hrozně rádi zlikvidovali. Já velmi držím palce, aby Gruzie ustála tady ty diverze a aby opravdu ve svobodných volbách zvolila tak, jak chtějí ti lidé ve většině. O tom je demokracie, že ovládne ta většina, že ovládne prostě nebo vládne a ti ostatní se musí přizpůsobit. Vidíme to tady třeba u nás na prezidentovi Pavlovi. Také. Ano. Já jsem s touto volbou nesouhlasila, nicméně jsem demokrat, takže nemusí se mi to líbit, ale to tak asi jediné, co mohu dělat. No tak jediná demokracie je, když vyhraje pětikoalice, že jo? Žádná jiná volba neexistuje. Prostě volíme pětikoalici a Evropskou unii a kdo prostě má jakékoliv výhrady vůči vládě a straně a pětistraně nebo čtyřstraně teďka, tak je dezovat. A agent ruská má proruské narrativy, že jo? No, ale je to hlavně o médiích, ale to i v té Itálii je ještě stále, je tam svobodná televize, alternativní, Moniko? No, na některé pořady se ještě stále dají dívat, speciálně teda na Maria Giordana, ale jako to se týče na samozřejmě stát, jako na Rai, něco ano. Jako je ČT, no tak to jako. Tam jsou, víte co, tam jsou krásné dokumentární pořady o přírodě, asi tak. Ano. Ano, to já bych řekla taky, že to jsou takové pořady, na které se dá dívat. Ale ne na politiku, na tam jako politický diskuze, to absolutně jako je o ničem. No jasně, protože tady ty veřejnoprávní média, co už jsem o tom mluvila, mají právě ten správný názor. Takže redaktoři tam nemohou být objektivní a zvát si tam hosty tak, jak ukládá zákon, že aby se lidé mohli vytvořit kritické myšlení, tak tam musí mít různé politické proudy a tak dále. Ale to se nehodí, takže to je jednostranná debata nebo diskuze, ale není to tak, že by tam byla oponentní strana. Jsou tam vlastně, je tam vždycky ten jeden proud. A o tom je to i potom vypovídající. O čem vypovídají takové pořady, kde vlastně ten oponent není? O čem se baví? To si akorát přitakávají jako oslové. Jo. A přitakávají si, protože si vlastně... Poplácovají se po ramenou, ano, přesně. Ano, přesně. Jak se říká tady, vykecávají se do ovaru. Jo, tak, takhle to vypadá. Ale o čem to potom vypovídá? Jo. Jakou to má hodnotu, takováhle debata, kdy všichni kývají hlavou? No nulovou. No nulovou samozřejmě, tam není žádná objektivita, když tam nemáš žádného prakticky protichůdného názoru, aby se třeba nakonec, na konci debaty došlo k nějakému třeba i kompromisu, jo, co si budeme povídat, jasně. Ale k něčemu konstruktivního. No nicméně momentálně v Itálii probíhají debaty a diskuze o zeleném svetru pana Zelenského u papeže, s tím, že se neumí oblíknout ani k papežovi do něčeho jiného. Tak to říkám jen tak pro. No já se domnívám, že už je to asi jeho poslední návštěva u papeže, že pšenka mu nepokvete, nemá žádné úspěchy na bojišti a co udělá Západ, koza, jak se říká kolektivní Západ, udělá to, co udělal vždycky. To znamená, že mu záda ukáže,
A my to víme, my to známe z minulosti, my máme vlastně tu zkušenost historickou s Mnichovskou dohodou a víme, že když se smlouvy uzavírají, tak se všichni poplácávají, usmívají se, ale když dojde na lámání chleba, tak Západ zradí. Takže divím se, že Zelenský se více jaksi nevěnoval historii, on by býval na to určitě přišel dřív a nemuselo zemřít zbytečně tolik lidí, takový obrovský potenciál tady těch lidí, který mohl být prospěšný Ukrajině, mnohem víc než celý Zelenský a než Západ, který tam akorát kořistí a kupuje si. Produktivní generace. Přesně tak. Vážení milí posluchači, Moni, my jsme se dostali do konce, do závěru našeho pořadu a protože vás čeká monitor za chvíli s Ivanem Votavou, takže vám popřejeme příjemný poslech a doufejme, že se vám ten pořad bude líbit. Doufám, že jste vám líbily i písničky, které pro vás Martin připravil a které byly s většinou z dílny Jany Rybářové. Má úžasnou invenci a určitě vytvoří zase něco pěkného, abychom vás pak společně tady potěšili. Moniko, děkuju moc krát, doufám, že budeme pokračovat zase. Martine, tobě ano. Také děkuju. Vážení a milí posluchači, to je od nás všechno. Mějte se moc fajn a doufejme, že se uslyšíme v lepších časech. Také. Naslyšenou.